3, když dáme jeden bod zatím, 4, další 5, 879 miliard 798 milionů 657 tisíc 779 jedniček dá nějakou hodně dlouhou úsečku, kterou ovšem můžeme hravě zvýšit o jednu. Akorát bychom si museli předtím to číslo, které jsem tady ze sebe vysypal, zapsat, aby jsme tam tu jednu mohli přečíst. Jo? Jinak, my když počítáme s něčím v praktickém světě, tak musíme udat jednotku, čeho to je, taky to se vás, když jste si učili matematiku a něco vám vyšlo, tak pan profesor chtěl říct, jakou to má jednotku. Jo? A tady bylo důležité, jestli napíšete mm, což znamená milimetrů, nebo jenom m, což znamená metrů. Jo? Ale to je ještě ten malý rozdíl, i když jako z hlediska toho, že milimetr je takovejhle, metr je takovejhle, je důležitější, jestli je to metr nebo metr čtvereční, nebo metr kubický, protože ten čtvereční měří plochy a ten kubický měří prostorová tělesa. Jo? Tohle jsou dimenze. Dimenze linie, plochy a prostoru, jo? Ke který Řekové přidávají ještě tu jednu, tu zvláštní dimenzi jednoho, jo? Protože tyhle čtyři dohromady dávají všechno, co je. 1 plus 2 plus 3 plus 4 je 10. To vedlo v řecké matematice k pomyslu, že je-li číslic, je-li soucno 10, tak by na nebi mělo být kolik těles? 10. Jsou tam? Ne. Tehdy tam nebyli, protože neměli dalekohledy. Jo? Takže se jim zdálo, že tam těch těles je 9. Jo? A vedlo to k pomyslu takzvané druhé země, která je schovaná, protože ona probíhá kolem slunce, jo? Ve stejné úrovni jako my, takže my ji nikdy nemůžeme vidět. A od toho slunce je ovšem vzdálena miliardkrát dál než my, jo? Takže se sem vrací jenom za nějakou strašně dlouhou dobu, ten poslední výpočet takových těch podvodníků je jednou za 3,5 tisíce let a teďka se sem má zase vrátit. Když se tady vyskytla posledně, udělala děsnej, nebo jo, předposledně udělala děsnej Maglaj z Sumeru. Takže z toho se odvozuje, že tehdy se sem, to je mimo rámec seriózní diskuze, to jsou takový ty von Denikenové a tohle není Deniken, ale ty modernější varianty těch odhalivatelů zásad. Tenkrát byla rozbita ta planeta mezi námi a Marsem, vznikl pás, nebo za Marsem, jo, a vznikl pás planetek a až ona se, protože ona se s tou planetou, která tam byla, potkala tak těsně, že jí rozsekala na kousky a nedej pámbu. No, tehdy se ovšem vylodili pasažéři tady a dali vzniknout sumerské a dalším civilizacím, proto je na planetě těch center, které vznikly relativně v jednu dobu a nemají spolu komunikaci několik a tak dále. Jo? Z toho přečtete, ten autor se jmenuje nějak Sincov nebo tak, je to emigrant ruský, je to strašný škvár a nedoporučuji to číst, ale a když tak kontrolovat, ten chlap lže jako když tiskne. Jo? A přitom to má takovou jako
jako Čech, když to tak čte, tak si říká, sakra, to je ale opravdu divný, že to takhle je. No, ono se to musí umět trochu přivošlehnout, jo, aby to tak vypadalo. Ale jo, ta původ těch hypotéz je velmi starý, až pythagorejské doby. Ta myšlenka proti země je pythagorejská, dokonce patrně Pythagorova. Jo? Ale jako nemusím snad opakovat, že Pythagoras není člověk, který odvodil Pythagorovu větu. Jenom jeho pověst velkého matematika, která jako není matematicky doložená, si žádala, aby taková základní geometrická poučka byla nazvána správným způsobem. Takže ona je po něm nazvána, stejně jako Táletova věta je nazvána po Táletovi a nemíní se tím, že Tálet tuhle větu odvodil. Navíc oba to své matematické poznání neměli ze samostudia, ale přebírali výsledky matematických bádání daleko z východu a byli přesvědčeni o tomhle poznání. Ano. Prosím? No ne, tehdy astronomie znala 9 těles, počítala se do nich Země, jo, a byly to, jo, počítali se tam planety, Slunce, jo, a ty planety, oni neviděli všechny, jo. Prosím? No, proč zrovna počítali? Oni nepočítali do 10. Starší systémy nepočítají do 10. Starší systémy počítají buď 60-kově nebo 12-kově. Jo? Ale jim, to, že jim vyšlo 1 plus 2 plus 3 plus 4, jsou to ty 4 dimenze, což je dohromady 10, jo? Vedlo k tomu, že to číslo 10 začalo být kulatý. Jo? To, že číslo 10 je kulatý, to není od jak živa. V hebrejštině ano. Jo, to jsme si tady říkali, že těch 10 písmen vytváří jakousi jednotu. Ale v jiných jazycích to není. Teďka vyjde Sokolova jubilejní knížka k jeho 80. narozeninám, v který je jeho malý text do časopisu Vesmír, do kolika počítáme. Antropologický rozbor toho, jaký početní systémy jsou. Já tady vždycky vykládám, jeden jezuitský misionář 17. století působil u jednoho jihoamerického kmene v Amazonii a vedl 30-letý spor s papežskou kurií, v kterým žádal, aby jim nemusel vykládat teorii Boží trojice. Proč? No, protože ten kmen, u kterého on žil, nezná pojem tři. Vystačí s dvěma a mnoho. Jo? A aby se vytvořil v jazyce toho kmene, který on perfektně uměl, pojem pro tři představoval to hláskovou konstrukci, která měla 73 písmen. Jako, abyste slovo, které má 73 písmen, vůbec vyslovili, četl jsem ty jeho stížnosti, to je tak komplikuje, jako výklad, který má jako katecheta těm budoucím křesťanům dávat, že to téměř není možný. Navíc to číslo 3 není v trojice. Trojice znamená jako nějakou trojnost, jo? Jako je to ontologicky, který oni nemůžou mít. No, tehdy to bylo tak, že mu to nepovolili. Jo. A dokonce toho vytrvalou korespondencí vzbudil pocit, že propadl vlivem divochu kacířství a byl povolán do Říma, aby se z toho kacířství odpovídal. Jo. No, ale ono už mu bylo 83 a on umřel. Teda, v
pokoji a klidu, protože obávám se, že kdyby přestal tu šílenou cestu, která by trvala jako několik let, tak by v tom Římě to asi těžko vysvětloval. Je mi velmi líto, zapomněl jsem, jak se ten důstojný pán jmenoval, ale byl to náš krajan a myslím si, že by o těchto těch lidech například bylo zajímavé se ponořit do těch archivů a něco o tom napsat, takových těch jezuitských misionářů českého původu po světě bylo poměrně hodně v 17. a 18. století a ty příběhy jsou asi docela zajímavý a strhující. Tak, v dialogu Timajos, jak jsem říkal, říká Platón o té zvláštní věci, o té zvláštní stupnici čísla. My potřebujeme čísla, abychom tohle mohli vyjádřit. A pak body, linie, plochy a tělesa. Jo? A v dialogu Timajos říká Platón v takové často citované záhadné formulaci, že když byl stvořen náš svět, bylo do sebe zahrnuto a smíšeno a vnuceno nedílné bytí, které je zároveň nepohnuté, věčné, to nedílné bytí, a bytí dělitelné, které není věčné a nepohnuté, ale nastávající a tělesné. A zároveň s tím bylo do sebe obdobným způsobem zaklesnuto totéž a různé. Totéžnost, jo, je něco takového jako jedno. Jo. Tohle je jedna tuška, jedno. Jo? Různost je, že teď máme různost. Jo? Dvě věci, jedno je tuška a druhé je žička. Ale teď máme, vzal jsem si k tomu účelu dobrá domácí příprava, jo? Teď máme dvě dokonce v jakémsi smyslu stejné tušky. Jo? A všimněte si, že ta totéžnost, ty tušky, my říkáme, že jsou stejné, ale oni nejsou totožné, jo, nejsou, jo. Jestli jsem si je znal správně, tak jedna píše a jedna nepíše, jo, jako jedna už má vypsanou tu náplň, nejsou totožné, jo, jo, ale žádná z těch dvou tužek není původní. Tu původní tušku, tuhletu, vymyslel nějaký zlepšovatel, no, který jako na to má patent a za každou tuhletu tušku dostává nějakých půl halíře nebo kolik, jo, za to, že tu tušku vymyslel. On ji jako původně neudělal tady z toho, ale naplánovali z nějakých součástek, ty součástky mají nějakou proporci, pak se mu do toho začali plíst jiní, kteří udělali na tom geniální modelu té tušky, udělali některé změny, především ty, aby se ta tuška pokud možno rychle porouchala. Aby mohla málo stát, ale rychle se porouchala a tím pádem si budou lidi za tu malou cenu ochotně kupovat a nebude jim vadit, že se furt bude porouchávat. Všimněte si, že ta totéžnost a různost, jo, jeden pohyb věci zjednodušuje, dává jim přesný tvar a druhý pohyb umožňuje rozmnožování těch věcí, jakoby kopírování a modifikování. No. Jeden je ten, který směřuje k tomu jednomu a druhý je ten, který směřuje k tomu, k těm dvěma, tedy k tomu, že můžeme, o dvou věcech můžeme vždycky říct, že jsou buď stejný, co do rozměru, podívejte se, ale jo,
tetru rozměru délkového jsou v podstatě tyhle dvě tušky stejné. Ale tadyhle ta lžička a ta tuška je, ta lžička je menší než ta tuška. Jo? To je, jako tímhle způsobem můžeme cokoliv porovnat od nejmenšího k tomu největšímu, jak jsme si tu říkali, přičemž to druhé nejmenší se liší od toho úplně nejmenšího o kolik? O jednu. A to druhé největší se liší od toho úplného taky o jednu. Jo? Jako, ale v jednom případě je to s použitím znaménka plus a v druhém případě je to s použitím znaménka minus. V tomhle tom kontinu jsou ale dimenze. Rády, který se nedá vzájemně slučovat. Vy nemůžete metry přičítat k metrům čtverečním, tomu rozumíme. Nemůžeme linie připočítávat k plochám, teda můžeme, ale líbí vám blbost. Jo? A jako taky, když jste někdy něco takového udělali, jo, že máte parcelu 10x5 metrů, jo? Kolik na tu parcelu budete potřebovat metrů podlahy. 5x10, nebo kolik jsem to řekl, je 50. A teď pan učitel říkal, čeho? Jo? No a když jste řekli metrů, tak Martinek říkal ven, jo? Jako blb, jo? Jako metrů čtverečních, jo? A nemůžete říct 15, 10 a 5. Přečteme to a budeme mít ty metry. Jo? Musíte to vynásobit a tím dostanete něco jiného, než jste měli předtím. Protože předtím jste měli linie a teď máte plochu. Když budete muset postavit nad tím bariéru, budete muset vypočítat ještě, kolik budete potřebovat na tu plochu. Tadyhle to bude pletivo, tadyhle to bude pletivo, tadyhle to bude pletivo, tadyhle to bude pletivo a jo? A objem té voliéry nebude v plošných metrech, ale bude v metrech kubických. Jo? Mě teďka stavějí k mé velké radosti voliéry na našem pozemku a vidím, jak ty kluci s tím bojují, protože oni stavějí ty vlastně poměrně geometrické objekty ve vesmíru, který vůbec není není vůbec geometrický. Ty vingly nejsou ani v jednom případě pravej úhel, ty zdi nejsou ani takhle rovný. A tudíž, když tam uděláte něco, co je naprosto rovného, tak ono to tam nepasuje. Jo? Musí se to nějak vycpávat a tak dále. Ta formulace z dialogu Timájos, že do sebe bylo zaklesnuto nedělitelné a dělitelné, totéžné a různé. Co to znamená? Nedílné bytí. Vycházeli jsme od prostorových útvarů a šli jsme směrem k vyšším a vyšším předpokladům. Ty vyšší a vyšší předpoklady jsou od prostoru k ploše, od plochy k linii, od linii k bodu. My máme tendenci to někdy vidět, jako že by to přece si mělo říkat správně. Ale nejvyšší je to, od čeho se vychází. Vyjít musíme od toho jednoho a pak dospějeme k tomu mnohému. Řekli jsme tedy, že musíme jít tímto způsobem. To jednoduché je číslo. Čísla se skládají z jednotek. Ano, čísla se skládají z jednotek, ale je jasné, že jsou to typy složeností z jednotek. My víme, že Řekové měli, nebo Platon měl těchto čísel v pravém slova smyslu buď 9 nebo 10. V jednom textu jich má 9, v jednom textu jich má 10. Proč jich není víc? To jsem tady vysvětloval tím příkladem z hebrejštiny. V hebrejském
světě je těch čísel, které jsou mnohosti, jo, které jsou typem složenosti, je 22, jak si pamatujeme. Každé písmeno má dimenzi. Aha. Proto některé čísla, jo, a říkali jsme si, že to je od 1 do 10, jo, a potom některý chybějí, jo, například 80, jak jsme si říkali, je 4x 20, 90 je 4x 20 plus 10, ale 100 existuje, 200 existuje, 300 existuje a 400 existuje. Větší číslo jako určenost mnohosti neexistuje. Větší číslo se musí složit. Proto to číslo 400 hebrejštině a v hebrejském světě znamená všechno. Ty jednotlivé složenosti a jednotlivý výskyt, jak to je. Říká se, slavíme Abraháma po hebrejském způsobu. Kdy to je? No, jenomže kdy to má být? To slavíme blbě Abraháma. Ne. To musí být kvadrát. A kvadrát je kolik? 7 v tomhle případě. 7x 7 je 49. 7 je číslo, písmeno, které určuje milostivý rok. Jo? To znamená, že se kdo nesplatil dluh do 7. roku, už ho nemusí platit. Jo? Kdo upadl do otroctví, jo, 7. roku, každý 7. rok, ne 7 let od toho, kdy do něj upadl, ale každý 7. rok se propouštějí otroci. Jo? A kvadrát sedmičky je kvadrát, který určuje, kdy člověk je na vrcholu svého života a tehdy má odpustit dluhy těm, co si ho u ně udělali, a propustit svý otroky a věnovat se věcem, které jsou důležité. A to je v mužově věku, když je mu 49. My to stavíme o rok později, protože jsme si špatně ten nový zákon. 50 už znamená to, že to udělal. Že už tyhle věci má za sebou a teď už jako žije dál. V řeckém světě je spor, jestli těchto jednotek složenosti je 9 nebo 10. To záleží na tom, jestli ta celkovost, ta desítka, se počítá jako typ složenosti, anebo jestli je dána tím součtem, jak jsem říkal, 1 plus 2 plus 3 plus 4. Jestli tu složenost toho, co znamená jedna v celku, do toho započítáme, pak je těch typů složenosti 10, jestli tam nenapočítáme, tak je jich jenom 9. Vidím ve vašich tvářích jako jistou nejasnost a já jsem se chtěl pochlubit. To je hypotéza, na kterou jsem přišel, že zatím věda neví, jestli to takhle Platon myslel, a myslím, že to takhle, aspoň pokud vím, to takhle nikdo nevykládal, jak to vykládám já tady, jo. Ale jako, že vám to dělá vrásky na obličeji, nemusí, protože na tom vůbec nezáleží. Jo. Jestli jsem něco objevil, tak je to zcela jako nedůležité a bez významu. Důležité, abychom věděli, že ty nízký čísla jsou typy složeností z jednotek. 2 znamená protiklad. Ano? Jedno nebo druhý. Proto 2 je v řečtině a v řecké matematice první číslo. Všechny čísla se od sebe liší o jedno. Jo? A proto 1 není číslo. 2 se liší od 3, o 1, 3 se liší od 4.
jedno, že bychom řekli, že 2 se liší o 4, o 2, no, to dá rozum, ale není to žádná původní hodnota. Jako když to není to přirozené odlišení, tak to vypočítáme tím, že je od sebe odečten. Richtig, jo? A tady je doložena zvláštní nauka, kterou známe nejenom, teda ne od Platona, ale známe ji od Aristotela. Platon podle Aristotela tvrdil, že ideje jsou ta čísla a že to jsou ale ne všechna čísla, ale jenom ta čísla nejzákladnější, nejprvotnější, prvotní čísla, která se mezi sebou nedají skládat a nedají se s nimi provádět žádné autentické aritmetické operace. Tato čísla tedy vlastně nejsou složena z nějakých homogenních identických jednotek a jakoby chce se tím říct, že tato čísla mají jakousi dimenzionalitu. Číslo 2 má dimenzi linie, číslo 3 má dimenzi plochy, číslo 4 má dimenzi prostoru, číslo 5 má také nějakou dimenzi. Jakou? V geometrii to je pětiúhelník. Pětiúhelník je na rozdíl od čtyřúhelníku liší se od sebe o jeden úhel, ale mezi pětiúhelníkem a čtyřúhelníkem je v staré mystické tradici vztah. Jaký? Čtyřúhelník křesťanství znamená kříž. Jo? Kříž. Aha, jo? A to je teda to jako dobrý symbol. Zatímco pětiúhelník znamená pěticípou hvězdu a pěticípá hvězda je ďáblův symbol. Dmitrij Sergejevič Mereškovský napsal v roce asi 1918 nebo 19 esej, který se jmenuje Kříž a pentagram. Pentagram neboli pětiúhelník. To poté, co se mu podařilo utíct ze sovětského Petrohradu. A ten text začíná. Evropou obchází velký černý kůň a v jeho sedle nesedí trocký, ale hlad. Ruský hlad po Evropě. Sežrali Rusko, sežerou i Evropu. Bolševismus je vtělením absolutního ďábla a vyzývá evropské státníky ke křížovému tažení proti tomuto ďáblovi. Jo? Tehdy stojí trockého vojska před Varšavou. Jo? A úkolem bylo napít se ze Sény. Akorát Trocký zapomněl, že tam není na tancích, ale na koních a že ty koně potřebujou píci. Že tu píci na tu vzdálenost jako ztratili schopnost dovážet, je vedlo k tomu, že se potom celá ta fronta vrátila zpátky a končí Brest-Litevským mírem a pádem, teda ústupem bolševiků až na teorii socialismu v jedné zemi. Tehdy Mereškovskýmu vstřícně odpověděl jenom jeden evropský státník a to byl Winston Churchill, který si tím zničil politickou kariéru a nebejt k zničujícího vývoje druhé světové války, už by se býval nikdy do politiky nevrátil. Jo? Mereškovský umřel za druhé světové války jako staříček, když Němci obsadili Paříž, tak ho opomněli v jeho bytě zachránit a on tam umřel snad hladem nebo stářím. Stávalo se to za takovýhle situací často. No, jenom abyste si uvědomili, že jako pentagram, pěticípá hvězda, šesticípá hvězda také něco znamená. 7
také něco znamená. V hebraismu je 7 sedmiramenný svícen, je to milostivé léto. Jo? 8 je okta edl, jo? Tedy ten pravidelný mnohostěn. 9 je důležitá trojnost. 10 v tomto smyslu není žádná veličina. Proto je otázka, jestli jich je 9, nebo jestli jich je 10. Taky by se dalo říct, že Platon, a říká se to, že Platon v té době vyznával již teorii, že myslitelných dimenzí je 9. Jo? Ono jich dneska, já nevím, kolik, na kolika jste teďka ujednotili, ale matematikové, ale jednu dobu jich bylo 9 těch dimenzí, v kterých můžeme přemýšlet o skutečnosti. Dneska jich je, já nevím, 17 nebo kolik. Ano. O tom, jestli jich je 9 nebo 10, se teda mínění rozcházejí. Já jsem se tady pokusil vyložit, kde by mohl být ten důvod, že to Platon říká jednou tak a jednou tak, že tam počítá ten součet, anebo že ho tam nepočítá. Jo, to jedno je v tom dimenzionálním systému dvakrát. Jednou jako to nejmenší a jednou jako to největší, to úplný, ta sumarizace. S těmihle čísly podle Platona nepracujeme. My pracujeme v matematických operacích s odvozenými čísly, které mají stejnou početní hodnotu, ale nejsou to typy jednotek. Jo. Ty jsou taky ideje, třeba číslo 327, je nepochybně jakási idea, která dává možnost zapsání toho čísla, ale ta idea je velmi nízkýho stupně. Jo, je to idea, která nemá vysoké postavení v tom žebříčku. Zatímco ta čísla základní, ty tam mají postavení poměrně vysoké. V Platonově ústavě, v kolik musíme končit? V 50, jo? Už jsem se polekal. V Platonově ústavě, tedy v té knize o státu, se na jednom místě mluví o tom, že filozof musí být schopen zachytit jedno mnohým. Tenhle ten jev, který jsme si tady citovali podle dialogu Timaios. A Sokrates tu vypráví o dělení úsečky. To je skvělý výklad a je to jedno z takových důležitých toposů filozofie. Podle tohohle výkladu se úsečka dělí dvakrát. A tu úsečku dělím dvakrát po dvou, a to tak, že z každé jejich částí, které nejsou stejné, úsečku nedělíme na půlku, dělíme ji v nějakém poměru. Řekli jsme si, že Řekové neuměli, nepoužívali dělení ani zlomky, ale vyjadřovali tyhle ty operace v poměrech. A ty se lišily v sobě od sebe tím, že skutečné poměry byly ty poměry, které dávají na struně harmonický tón, a ty poměry, které nedávají harmonický tón, nebyly počítány za skutečné poměry, velmi podobně tak, jako v té hebrejštině, některá čísla, která by to, není to tak, že to je prvních 22 písmen číslic abecedy, ale některé tam chybějí, aby tam mohly být některé z těch dalších. A tedy, když to takhle děláme, ty, každá z těch částí, z těch dvou částí dvakrát po sobě, jsou navzájem úměrná pododdělení, která nejsou shodná. Na jedné straně té úsečky dostaneme viditelný svět a na druhé straně té úsečky dostaneme neviditelný svět. Viditelný svět se skládá z toho, co není skutečné, tedy z obrazu, z fantazie a tak dále, a také z toho,
co my považujeme za skutečné. Jo? Ale skutečné nejsou jenom sklenice, židle, ale také obrazy sklenic, obrazy židlí a představy o nich. To znamená, těch soucen, které jsou skutečná, vlastně zdánlivě, aha, tedy skutečná ve skutečnosti, těch je mnohem víc, než těch, která jsou neviditelná. Jo? Neboť idea úsečky, idea sklenice, kolik je ideí sklenic? Jenom jedna. Jo? Takováhle sklenice má jenom jednu ideu. Ale takovýhle sklenic od Crema Viva, jenom tadyhle u Vietnamců v regálu jich měl asi 15. Jo? A to předpokládám, že to bude Airman, že to šíří po Evropě. Takový sklenic může být hezkých pár milionů. Jo? A ještě, třeba by to mohl někdo z vás chtít nafotografovat a udělat si selfiečko s Crema Vivou. Těch takovýchhle selfieček a výtvarných objektů může být ještě mnohem víc. To znamená, chceme-li poznávat v té části toho, co pokládáme za skutečné, to nám bude strašně těžko, protože tam těch proměnlivých věcí je strašně moc. V té druhé části je mnohem méně v toho neviditelného. Tadle sklenička je sklenička Crema Viva. Jo? Jistě má účast na ideji, která je idea sklenice jako takové. No, tam jsou půl litry, tyhle ty všechny jsou dohromady sklenice. Takovejhle těch vyšších ideí je míň pořád než těchhle těch jednotlivých ideí. Jo? Ale sklenice je věc. Jo? Takových jevů, jako je věc, věcí je mnoho, ale věc je idea jenom jedna. Všechny skleničky, židle, tušky, knihy, lžičky, jo, jsou věci. Jo. Takových věcí už je jenom pár. A tak dále, až se dostaneme na ty nejvyšší úrovně. Když to chci určit pevně, nemohu skončit svoji redukci na viditelné úrovni, jako to udělal Demokritos, říká Platon. Demokritos ukázal, že atomy jsou neviditelné, ale považoval je za jsoucí, i když my je nemůžeme vidět. U Platona je to tak, že ideje zahmotné, bychom řekli, jo? Že ideje nemůžeme vidět, protože ideje rozhodně v našem smyslu nejsou hmotné. Co to znamená u Platona? U Platona to znamená, že nejsou tvořeny směsí vody, vzduchu, ohně a země. Ano? Ideje, pokud bychom hledali jejich materiálnost, ale ona je to vlastně i materiálnost, tak by byly z ajteru. Ajter je vidět nebo není vidět? Není vidět, jo? Ano. Tak. Obdélníky, čtverce, kružnice a podobné ideje nejsou vidět, ale to neznamená, že neexistují. V té vyšší oblasti, tedy máme trojvrstvý svět, ze spoda viděno, je ten svět tvořen tou oblastí chóra, v které žijeme. Jo? Ta vzniká tak, že se v ní zhlížejí ideje živlu. Jo? Všechno, co je v této oblasti chóra, je od té vyšší oblasti odděleno šlubkou z ajterů, jo? Nad kterou jsou jenom ideje. A ta oblast neviditelná má v sobě sice různost, ale ta různost se týká jenom té dimenzionality. Nejzákladnější a nejdůležitější
problém pro starověkou geometrii, geometrii doby Euklidovy, Euklidos je ozvuk Platona, jako je problém vztahů v matematické oblasti. Vztahy v této matematické oblasti, neboli vztahy dimenzionality, jsou od sebe odstupňovány. Máme veličiny, které, jak jsme si tady už dneska říkali, jsou nesouměřitelné. A veličiny, které jsou souměřitelné a objevením nesouměřitelnosti vztahů, ten problém nekončí. Ukazuje na to, že mezi veličinami, které jsou nesouměřitelné, za určitých okolností souměřitelnost je možná. A to tenkrát, kdy přejdeme k další dimenzi. Jak je to? No ten slavný příklad s Pythagorovou větou. No, čtverec nad přeponou se rovná součtu čtverců nad oběma odvěstnami. Jo? Na úrovni linií tuhle věc nevyřešíme, ale rekurujeme-li na tu další oblast, můžeme ten problém vyřešit. To, že tenhle princip existuje, je neobyčejné povzbuzení pro to, abychom analogicky hledali takové poměry, za kterých to je možný i v jiných případech. To, co vypadá iracionálně, jo, bychom hledali, na jaké úrovni by bylo možné nalézt jeho racionalitu. Pravda, jsou takové jevy v matematice, které zatím se racionálním způsobem vyřešit nepodařilo. Nejznámější případ je takzvané Ludolfovo číslo 3,14. Pořád ještě běžejí ty počítače, které vypočítávají tu nepravidelnost v naději, respektive v beznaději, že na ní, že na tu pravidelnost nikdy nepřijdou. Ale jo, podle toho Vopěnkova paradoxu, který jsem tady říkal, tak dokud svět bude světem, bude pravděpodobně tahle matematická operace zatěžovat ty obrovité počítače, jo, aby jsme zjistili, jestli opravdu se to jednou nějakým způsobem, který si zatím vůbec neumíme představit, nezvrhne. Dimenzionalita tedy neznamená a nemá charakter jenom v smyslu přechodu od dimenze k dimenzi, ale má zároveň význam smíšení pochopitelného s nepochopitelným. A proto musí mít každá veličina v sobě dvojí princip. Na jedné straně ten princip, který je určený, vždycky máme dva díly, dvojici veličin, které mohou v rámci toho útvaru té úsečky měnit svoji délku, mohou se donekonečna zvětšovat a mohou se donekonečna zmenšovat, ale v rámci toho intervalu. Jo? Takže nám vychází úsečky, které jsou na půl, mírně přes půl, více přes půl, úsečky, které jsou na 9 desetin, je tato část a 1 desetina je takováhle, ale můžeme dál zvětšovat velikost té jedné, budeme mít 99,9 desetin celkové vzdálenosti a ta druhá se bude úměrným způsobem zmenšovat, ale furt bude existovat. Přičemž to dělení je nezastavitelné, pokud nezrušíme tu dvojnost těch veličin. Jakmile hodnota jedné z těch veličin dosáhne velikosti celé té úsečky, tak ten problém linie zmizí.
ale dokud nezastane, tak můžeme tu jednu část do nekonečna zvětšovat, respektive zmenšovat pro jednu i druhou stranu toho objektu. To je ten problém Achilla a želvy, jak ho řešil Zenon. Tady je zapracován do konstrukce vesmíru pozitivním způsobem. To, co dělá úsečku, úsečkou, je právě to, že máme dva díly. A ty díly, aby jsme s nimi mohli dobře pracovat, by měly být přesné poměry. Například poměr 1:2. Tento poměr nám umožňuje harmonicky rozdělit všechny úsečky bez ohledu na to, jestli jsou metr, 5 metrů, 12 metrů, 100 kilometrů, 10 tisíc kilometrů v příslušném poměru 1:2, nebo 1:3, 1:4, nebo v nějakém jiném poměru, třeba 3:7. To znamená, že princip neurčitosti, ta schopnost ustavičně narůstat v dimenzi, respektive zmenšovat, musí být nějakým způsobem egalizována, usměrněna. A to dělá ten druhý princip, princip určitosti, jednotky nebo meze. Mez se řecky řekne peras a znamená to číslo. Jo? Tohle dělá číslo. A apeiron, jak jsme si říkali, je ta neurčitost, je tam ta záporka. Zatímco ten první princip, ten princip bezmeznosti, ustavičného růstu nebo klesání, je nekonečný, musí být dva principy. Jeden, který zjednocuje, dodává tvar, a jeden, který rozmnožuje a kopíruje. V prvotních číslech tak máme před sebou cosi takového jako první vzory, první mustry tohoto spojení těchto dvou principů. Ideje nejsou nic jiného než tyhle ty první vztahy. Pravztahy mezi tím dvojím, neurčitostí a jednotou. Těchto vztahů je nepochybně konečné, i když poměrně velké množství, a myšlenka, že ideje jsou čísla, je podle toho aristotelského referátu o Platonovi asi klíčem k tomu, abychom pochopili, co se myslí ideou. Idea té sklenice je také jakýmsi způsobem matematizovatelná. No? Idea zvířete nebo nějakého živého organismu je také jakýmsi způsobem matematizovatelná. Ten způsob překračuje hranice geometrie, ale v novověku, od 17. století počínaje, je veškerý pokrok ve vědě založen na myšlence, že tímto podobným, jako je ten geometrický princip, tímto způsobem můžeme všechny kvality posléze převést na kvantity. A když se nám tohleto povede, bude poznání sice ne přesné, ale přibližné, přibližné tak, že podle něj můžeme zaokrouhlovat. Uváděl jsem ten triumfální výsledek vědy, řekněme, z 17. a 18. století, kdy je převedena na kvantitu kvalita tepelná. Vynález je teploměr. Jo? Teploměr umožňuje kvantifikovat teplo a porovnávat, a když víme, že normální teplota lidského těla je, řekněme, 36,5 až 37 stupňů Celsiovy stupnice, jo? Pak můžeme stavy, které jsou nižší, než je tato hodnota, a stavy, které jsou vyšší, využít v medicíně, protože signalizují, že s organismem není něco v pořádku. Podobně
byla vytvořena třeba stupnice tvrdosti, jak si jistě pamatujete, no, která je udělána na tom principu, že když je něco tak tvrdé, respektive relativně měkké, jako mastek, sůl kamenná, vápenec, kazivec, topaz, korun, diamant, já jsem nějaký vynechal, jo? A jo, to, co je nejtvrdší, je na úrovni diamantu. A jo, a takovýhle stupnic máme v různých rozborech kvalitativnosti velmi mnoho a jako v 19. století zvítězila i představa, že podobným způsobem můžeme kvantifikovat různé vztahy v oblasti, která není jenom smyslová, nejde o kvality jenom smyslové. Dokonce dnes už velmi zpochybňovaná myšlenka IQ. Proč mám hlavu velikosti tykve, když mi na ní mají měřit IQ? Jo? Ta představa IQ je založena na tom, že vytvoříme text, kterým se každý svým výkonem zařadíte do nějaké škály chytrosti od mastku po diamant, jo, a hned se pozná, když řeknete, mám 114 IQ, tak to podle teď, a musíte říct, podle kterých stupnice, jo, to, ale podle té nejrozšířenější stupnice, to je docela slušný IQ, ale žádná genialita. Ta je omezena 130. Kdo má pod 100, teda není žádný chytrák. Kdo má podle klasické úrovně pod 85, je slaboduchý. Jo? Idioti jsou někde kolem 60. A jo? Dneska vám to neřeknou, kolik máte IQ. Proč? No protože z toho, že máte někdo vysoké IQ, jo, někdo vyvodí, že už je tak chytrý, že se nemusí vůbec vzdělávat, a také většina těch lidí, kteří mají IQ v pásmu geniality, je nevzdělávatelná. S většinou to špatně dopadne. Jo. Ačkoliv na určitý typ úvahy mají, jo, to, že chodí dneska do té speciální školy, to je také v jakémsi smyslu zvláštní škola. Jo? Jako, a jako mají to tam hodně těžký, jo? Protože zrostla v nich ta představa, že jsou geniální do té míry, že jsou už obtížně srovnatelní s těma ostatníma. Stejně tak, když vám řeknou, že máte IQ 96, což teda není skutečně mnoho, tak budete soudit, že se nehodíte k vysokoškolskému vzdělání. To je, dneska je to tak, že to průměrný IQ vysokoškolských studentů je vodostnější a jako, že to vůbec nevadí, protože to, co to IQ měří, to se na těch školách už nesleduje. To IQ je totiž měří schopnost abstrakce, především matematické. A ty vyšší patra, jo, a vy, co všichni jako máte pocit, že bez matematiky budete dobře žít, jste se nikdy ani nedověděli, jaké IQ máte a jestli to je pravda, nebo to není pravda. Proto se dneska z terapeutických důvodů tahle hodnota jako nezveřejňuje, zejména se to neříká rodičům, aby nezoufali nad tím, jak mají blbé děti, protože to s blbostí a chytrostí nemá skoro nic společného, ale také zejména ne proto, aby rodiče soudili, že z toho, že jejich dítě má vysoké IQ, znamená, že z něj musí být vědec, nebo já nevím co. Naše duše, tady bychom, budeme muset končit, ty čtyři geometrické útvary vertikálně vzaty jsou modelem pro hierarchii soudce. Bezpod je hmotný svět, ten je nejobtížněji pochopitelný a ze sebe se pochopit nedá, pak je to matematické, které zprostředkuje mezi hmotným světem a tím
vyšším. Pak jsou provizory mezi neurčitým a jednotou, těm říkáme ideje, a k ideám přiléhá to matematické, a to matematické je zároveň duše. Na první pohled to zní abstrózně, ale duše se nám jeví v těchto matematických oblastech a útvarech jako to, čím věci kolem sebe měříme. Duše je tím měřítkem, které je neproměnlivé a my určujeme, myšlenkově se vyrovnáváme s věcmi pomocí duše. Proto mohou řečtí filozofy jako Platon a Aristoteles říct, Aristoteles říká, že místo všech věcí je v duši. V jakém smyslu? No, dívám se na tu židli a vidím, že to je židle. Její skutečné místo je v mém mozku. Já vidím, že to je židle. Židle v osobě neví, že je židle. Jo? Jako tohle se tím myslí. Tady můžeme ten náš výklad pro dnešek přerušit. Příště se vrátíme právě do tohoto toho bodu. Ukážeme si, kde v tom platonském trojsvětě je duše. Že proč je duše hranice, proč je duše pramenem veškerého pohybu a jak se to má s kosmickým zobrazením všech těchto dimenzí. Protože pořád ještě provádíme ten první pohyb péče o duši. Pohyb péče o duši v ontokosmologickém rozvrhu. Teď jsme provedli ten onto rozměr a ukázali jsme, že je založen matematicky. Příště se podíváme ještě na tu kosmičnost a přistoupíme k těm dalším dimenzím. Děkuju vám za pozornost. Doufám, že alespoň základní tón jste viděli, uviděli, uzřeli. A pro ty, kteří na to máte sílu, já ten výklad budu opakovat v neděli, tak pro nedělní školu od 10:45 tady v místnosti 2080. I vy, kteří tam nechodíte, jste vítaní. Na nedělní škole máme víc času tu věc probrat a projít si touhletou obtížně stravitelnou. Ona je to poměrně jednoduše pochopitelná záležitost, ale my jsme zatíženi určitými představami, které považujeme za přirozené a oni úplně přirozené nejsou, oni jsou jenom dobově, kulturně a jinak podmíněné a nemůžeme porozumět tomu, co pochází z jiného zdroje, i když je to vlastně velmi logické a mohlo by nám to být velmi prospěšné. Tak, padla, kdo si potřebuje udělat čárku, přijde si udělat a pustíme sem další sílu.